Již od starověku se lidé snaží odpovědět na základní otázky našeho vesmíru. Postupně jsme tak přišli na základy hydrostatiky, objevili jsme gravitaci, planety a další tělesa sluneční soustavy, následně elektřinu a v neposlední řadě i další tělesa hlubokého vesmíru. Jenže ve 20. století začal převrat. Objevila se skupina vědců, kteří začali zkoumat atomy a vztahy mezi nimi a začali si všímat, že najednou všechno nefunguje podle starých zákonů. No a aby tohle objasnili, vznikl nový obor vědy, kvantová fyzika, potažmo kvantová mechanika. V dnešním videu si tento celý obor stručně představíme, ukážu vám základní principy a na konci provedeme jeden z experimentů, který je díky své jednoduchosti a bezpečnosti vhodný i na domácí provedení. Dnes zazní mnoho jmen, prvním z nich je však Max Planck, německý fyzik žijící na rozhraní 19. a 20. století, takřka odstartoval kvantovou revoluci svojí prací na mechanice vyzařování černého tělesa. Z této práce pak plyne slavná Planckova konstanta. Ta má na poli kvantové fyziky významnou funkci, mimo jiné také od roku 2019 definuje kilogram. Až do roku 1913 byl jako nejsprávnější považován Rutherfordův model atomu, takový ten klasický, jak ho známe, hmotné jádro uprostřed, kolem kterého obíhají elektrony. Jenže tento model nebyl úplně dokonalý a v několika případech kolísal. Podle tohoto modelu by elektrony měly postupně ztrácet energii a následkem toho spadnout až k jádru, přičemž u vodíku by tento rozpad trval 10 na minus 16 sekundy. To znamená, že ani ten nejjednodušší atom, atom vodíku, by v podstatě nemohl existovat. Každopádně to byl ve své době nejdokonalejší model atomu a Ernest Rutherford dostal i za tento model v roce 1908 Nobelovu cenu za chemii. Nedostatky Rutherfordova modelu vyřešil až Niels Bohr. Jeho model popisuje stabilní atom, navíc vysvětluje spektrální čáry atomu vodíku za předpokladu kvantování momentu hybnosti. Počkej, tohle nějak nechápu. Co je teda to kvantování? Kvantum je nedělitelný balíček energie anebo hmoty. Všechno okolo nás, včetně nás, můžeme dělit. Tento proces ale není nekonečný. Na konci dělení vždy skončíme na úrovni kvant. Kdybychom si představili zeměkouli jako autíčko z Lega, právě jedna Lego kostička bude v tomto případě kvantum. Kvantování je pak proces, při kterém převádíme klasickou fyziku, její tělesa a veličiny do jejich kvantové formy, ať už je to hmotnost, teplota nebo třeba rychlost, zkrátka nějaká fyzikální veličina, v kvantové fyzice může její hodnota nabývat pouze celočíselný násobek kvanta dané veličiny. Stejně tak naše LEGO autíčko nemůže mít hmotnost 42,3 LEGO kostky, ale pouze 42 nebo 43 násobek hmotnosti jedné LEGO kostičky. Nejnovější model atomu se nazývá kvantově mechanický. Vznikl na základě nových poznatků od těchto pánů. Louis de Broglie byl francouzský fyzik, který objevil dualitu částic a vlnění, za což mimo jiné získal v roce 1929 Nobelovu cenu. Druhý muž, který se zasloužil o kvantově mechanický model atomu, byl nám velice dobře známý Erwin Schrödinger. A nebojte, kočka bude, ale až později. K pochopení kvantově mechanického modelu atomu přispěl Schrödinger svou Schrödingerovou rovnicí. Jedna verze této rovnice vypadá nějak takhle. Je mi jasné, že většině z vás to nic neříká, nebojte se. Tato rovnice nám popisuje jakýkoliv kvantový stav. Díky ní jsme pochopili chování těch nejjednodušších věcí, jako je atom vodíku. A právě tato rovnice nám dokáže spočítat pravděpodobnost pro jakýkoliv systém v čase dopředu a dozadu. A to nejen pro polohu a hybnost, ale pro jakoukoliv veličinu. S touto rovnicí úzce souvisí další důležitá část kvantové mechaniky, Heisenbergův princip neurčitosti. Objevil ji Werner Heisenberg. Proč furt ta hudba říkám Werner, ne Walter, sakra. Tak tedy, objevil ji Werner Heisenberg. A říká nám, že nemůžeme s přesností určit dvě různé vlastnosti částice. Nejznámější dvě vlastnosti jsou poloha a hybnost částice, a tedy čím přesněji budeme znát její polohu, tím méně přesněji můžeme určit její hybnost. Důležité je zmínit, že tento princip není výsledkem špatného vědeckého vybavení nebo nedokonalosti měření, ale je to zkrátka povaha kvantového tělesa. A teď už pojďme na ten pokus. V dnešním videu si zkusíme slavný dvouštěrbinový experiment a jen s pomocí pár základních věcí. K experimentu budeme potřebovat laser, velmi tenký drátek a neprůhlednou lepící pásku.
Paprsek laseru rozdělíme drátkem na dvě štěrbiny, následně okraje zalepíme paskou tak, aby štěrbiny byly opravdu malé. Při posvícení na bílou zeď pak můžeme vidět zajímavý obrazec. To jsou interferenční pruhy dvou vln, které vycházejí ze dvou štěrbin. Tímto jsme tedy potvrdili, že světlo je vlnění. Zajímavější to začne být tehdy, když místo laserového paprsku štěrbin ostřelujete elektrony nebo jinými částicemi. V tomto případě se na zdi objeví stejné interferenční čáry. Ale jak je to možné? To je právě kouzlo kvantové fyziky. Částice se totiž po vystřelení dostane do superpozice, tedy proletí první, druhou, oběma a zároveň žádnou ze štěrbin. Ještě zvláštnější situace nastává, když se tuto částici pokusíme pozorovat. V takovém případě si vybere ze zmiňovaných čtyř pouze jednu možnost a té se pak drží. Chápu, možná vám to připadá trošku nelogické, ale to je zkrátka kvantová fyzika. Ale možná vám pomůže přirovnání experimentu k jednomu podobnému, ve kterém figuruje kočka. Ano, přesně tak. Dočkali jste se, máme tu myšlenkový experiment se Schrödingerovou kočkou. Vsadil bych se, že tento experiment všichni znáte, ale pro jistotu si ho trošku zapákneme. Takže, máme neprodyšnou neprůhlednou krabici, ve které je umístěn radioaktivní nuklid a lahvička s jedovatým plynem. Když se nuklid rozpadne, přístroj to detekuje, lahvičku rozbije a kočka zemře. Po jedné hodině je pravděpodobnost, že se nuklid rozpadl 50%. Logicky by teda kočka měla být buď mrtvá, nebo živá. Jenže kvantová mechanika říká něco jiného. Podle ní je nuklid v superpozici stavu rozloženého a zároveň nerozloženého. To se pak aplikuje na kočku, která je v superpozici také. Je živá a zároveň mrtvá, dokud tedy krabici neotevřeme. V tu chvíli se kočka dostane do pouze jednoho a finálního stavu, buď žije, nebo je mrtvá. A tak to už zůstane. Tento myšlenkový experiment právě pomáhá pochopit superpozici částic ve dvouštěrbinovém experimentu, když procházejí jednou, druhou, oběma a žádnou štěrbinou zároveň. Kvantová fyzika opravdu není nic jednoduchého. Je to jedno z nejtěžších témat, které jsem si mohl vybrat a já tedy doufám, že jsem vám je alespoň trošku srozumitelně přiblížil. Uvidíme se zase u dalšího videa, dejte like, nezapomeňte na odběr a v neposlední řadě koukněte na můj Instagram, kde ke každému videu vychází i post a krátké video v podobě Reels. Čau.